Jako malej kluk jsem si vždycky přál mít srub na horách. Je to přeci krásný, co? U nás ve středních Čechách jich totiž moc není. A nebo se to teď může stát realitou. Krásný srub, zasněžená krajina. Nejsme ale na horách, jsme poblíž Prahy. Voděnacké bučiny, které jsou velmi vyhlášené, máte hned za rohem. Vevnitř nás čeká realitní machr Honza Bareš. Zrovna roztápí pec. Je to milovník srubů a roubenek. Prostorná předsíň. Je zde instalován alarm. Vchod do garáže, skrz ní se dostanete ven ke dřevníku. A teď pozor. Všude je podlahové topení. Babičky nám vždycky říkaly, že mít nohy v teple je základ. Budete mít dobrou náladu. Správná vstupní hala s masivním schodištěm. To je paráda. Honzo, řekneš nám k tomu něco více a my s tím skočím pro dřevo? Skoč, dobrý den, určitě rád. Já jsem milovník srubu, jeden srub mám. Takže srub je úplně o ničem jiném než běžný zděný dům. Srub je prostě o pocitu. Tady krásně voní dříví, praská tady tahle náhrná pec. Je tady úplně jiná atmosféra. Pojďte se ještě podívat z druhé strany. Totiž to je pec se vším všudy, takže tady je třeba místo v rabicu. Tak my přírodní rezervaci voděnacké bučiny. Je tady absolutní soukromý klid. Naprostá pohoda. Zahrada je aktuálně permakultura, takže vidíte přípravu na jezírko, nějaká koupací část, okrasná část a já bych si ještě dala saunu. Ještě než se podíváme do patra, nahlídněte do této místnosti může být využita jako pracovna, pokoj pro hosty a do spodní koupelny. Opravdu vzdušný prostor. Spoustu světla, třeba i pro kytky. Zajímavá je otevřená šatna a za váma je půda, kterou si můžete představit třeba na další místnost. Prádelna, koupelna a pojďte se mnou podívat do hlavní ložnice. Tude jsou dřevěné podlahy, opět spoustu světla, krásně jsou vidět trámy a máte tu i samostatný balkon s výhledem do lesa. Dům je opravdu velký, pojďme se podívat na zbytek. Dětský pokoj, druhý balkon, průchozí s druhým pokojem, je tu moc pěkný výhled. Výhoda je, že máte velkou příjezdovou cestu. Hodí se to například při větší rodinné sešlosti. Dětský pokoj a tato ložnice je příjemně vyhřívaná krbem ze zdola. Přes les se dostanete k přírodnímu koupališti na Vyžlovce. Luňovice a okolí jsou známý jako koňský ráj. Cyklostezky, klid, čerstvý vzduch. Já se s váma loučím z voděnackých bučin. Kdybyste měli zájem o tuto nemovitost, neváhejte mě kontaktovat. Mějte se krásně.